dobrá věc, popularizuje určitě v širokém měřítku a myslím, že to je rozumná záležitost. Pojď se podepsat, pojď. Nabízím lidem, aby se tam podepsali do kroniky, na fundaci kostelů, zvuje na faru na občerstvení, zvuje na program a různě tak jako naviguju, co právě teď je a co by bylo nejlepší právě teď vidět. Podle mě je super teď přednáška pana Miroslava Černého, Slované a její hudba v době. Tak já věřím, že to je nejenom nabídka kulturních aktivit, ale že to je také zvěstování Evangelia Ježíše Krista. Letošní rok je nejenom význačný tím příchodem Cyrila a Metoděje na Jižní Moravu, ale také tím, že slavíme 400 let od posledního vydání Bible Kralické. Takže náš kostel je jeden z mála, který si připomíná tuto věc. Já vím.